Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od Prima Krásky nádherné šišulky srdíčkové. Okolo se válí tetin polštářek, tetina peřina. No prostě převlíkáme peřiny a to je pro kočičky velký úděl. A chtěla vám říct, šišunka, že se má dobře, je to plachá útulková pamětnice. Má tady ještě sestřičku Kačenku, ta teďka chroupe granulky a šišulka je vlastně... Ony přišly holčičky obě plaché, ale šišulka bývala vždycky větším plašánkem a dodneska je to kočička, která o pohlazení nestojí. Jsem si na ní sáhla třeba u mokrého krmeníčka, které se tady podává, ale jinak je to takový velký a ona si drží pořád takovou tu svoji bublinku odstup. A tady máme Kačku, tady je ségra její, Kačenka krásná, milovaná a milovaná šišulka, na kterou koukáme. Holčičky pochází z chatové osady na Rakovnicku a přišly s takovou velkou bandičkou kočiček, které vesměs nalezly nové domovy a těch bandiček kočiček přišlo z té lokality více v průběhu času. No a jak šišulka, tak Kačenka jsou už útulkovými pamětnicemi, už tady žijí hodně dlouhou dobu a jsou to úžasné holky, obě dvě kočičky, takže oni vám chtěli říct, že se mají fajn. Šišunka, o které to videjko je, vás zdraví, Kačenka taky. Mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.